Nedá se nic zlat. Máme tady další navýšení uh, úrokových sazeb České národní banky. Uh, řekl bych normálně, že to teda pan Rusnok se svojí radou dělá schválně, ale myslím si, že se úplně neorientuje podle našeho talk show. Ale krásně to tak vyšlo, protože kdybychom to měli minulý týden, tak bychom to vlastně ještě nestihli, mohli bychom jenom hádat, o kolik se ty sazby zvednou. Analytici se opět netrefili uh, a ČNB zvedla opět. Ovíc zvedla o 15%, o 75 bazických bodů, to znamená základní úroková míra, to znamená cena peněz v ekonomice, když to zjednoduším, za kolik si půjčují banky mezi sebou, za kolik si banky komerční můžou uložit likviditu u České národní banky, je 5,75. Jirko, co to znamená? Pojďme si to zopakovat, co to znamená pro nás, pro lidi. Nejenom pro investory, ale i pro lidi jako takový. Znamená to vlastně vůbec něco? Je konec světa nebo co se děje? Bylo to tady někdy v historii takový sazby? No určitě. Byly tady, byly i mnohem vyšší, no to vlastně v devadesátkách, dokonce i inflace byla mnohem vyšší, ale je teda pravda, že ta mnohem vyšší inflace byla skutečně jenom v těch přelomových letech vlastně v tom procesu mezi přechodu ze socialismu vlastně do kapitalismu, že těžko říct, jestli se o ní dá mluvit úplně jako o standardní inflaci. Ale... Co znamenají ty vyšší sazby? Tak znamenají dvě věci. Znamenají vyšší úroky na spořících účtech, to znamená, můžete si líp uložit ty hotovostní peníze, které máte třeba jako rezervu. No a na druhé straně samozřejmě znamenají dražší peníze při uvěrování. To znamená, když si půjčíte peníze na hypotéce, nebo jako firma, nebo jako fyzická osoba na úvěr třeba na auto, nebo na televizi, na dovolenou. <laughs> Tak prostě za to budeme platit víc, než jsme na to platili třeba měsíc před zvýšením těch sazeb. Jenom proč to by dělá? No, dělá to přesně z toho důvodu, aby jsme si víc těch peněz ukládali a mín těch peněz utráceli a tím jsme trošičku vlastně zpomalovali tempo vlastně poptávky, to znamená, aby jsme kupovali mín zboží, firmy nebyly tak zahlcený vlastně tím množstvím objednávek a ceny nerostly tak rychle. Jo, to je ten hlavní důvod vlastně, a ten boj proti inflaci. Mimochodem, to je jenom, Michal, promiň, doplním ještě jednu věc, a to je to, že možná máme zatím pocit, že se to příliš neprojevuje v té ekonomice, ale to je celkem normální jev, ten, ten, to, to otočení toho kormidla teď nevím, jestli to bylo třeba to bylo u tebe v podcastu, nebo nikdo o tom nikdo mluvil, že vlastně u té České národní banky je to jako, když zatáčíte s tankerem, jo? vy zatočíte kormidlem, zvednete sazby, ale ta reakce přijde až vlastně po většinou roce a půl, což je vlastně období, který se nám blíží a tím já osobně bych odhadoval, že ten nějaký první dopady vlastně toho navyšování sazeb, který začalo už před přibližně rokem, tak uvidíme vlastně letos na podzim. Takže jestli, jestli bude mít efekt to navyšování, tak na podzim bychom měli vidět snad pomalu vlastně klesající nějakou míru poptávky, pomalu klesající nebo minimálně zpomalující tempo inflace.